Tady na to. A co jdeme dělat? Hledat? Pokladky. Protože jsou? Velikonoce. Velikonoce. Kdo vám je tam schoval ty poklady? Já. Ty jsi tam schoval? Zajíček, ano. Velikonoční zajíček nechal, tak pojďte. Nechal na zahradě poklady a jdeme je hledat. Tak pojďte. Jak to jmenuje? Tak. Poradím vám, že jsou ve velké zahradě. Dívejte se za stromy a za keře. Mami, já tam jedem na. Pojď, Nikolko, tady se dívá. Jsou až tady v té velké zahradě někde. Mami, já tam jedem. Pojď, Niky, musíš to hodně najít, pojď. Jo. Nech to najde Tomášek víc. No tamhle něco vidím. Tomášek našel první poklad. No, to jsou bombu. No, to jsou ty poklady. To jsou ty poklady. Tak se dívejte pod stromečky, pod větvičky. Jaká hlavka? Beranek, to našla Nikolka. To Niky. Tak ještě hledejte. Ne? Podívejte se k plotu taky, k plotu se podívejte. Tady je jabuková. A tam mata. Já nevím, kam jsi to dělá. Podívejte, jo, tam. A tady ještě něco. A tam ta. Výborně, Tome. No teda. Tak tady už je ta tolik moc, tady už se tady nic dalšího být nemůže, když je tady už tady toho mala. Tady se něco válí, tady se nějaký papír jenom. No co jsi to našel? To nebyl papír jenom? Ne, ne. To byl bombonek. Ano, to byl bombonek. Co to tady visí? Ty jo. To vyrostlo na stromě. Bonky. To snad ne. To snad ne. To vyrostlo na stromě, Nikolko, asi. Jo, jo, to... Ukáž, ukáž. Ty jo, super, ty rostly na stromě, pod stromem. Tady něco visí ještě, tady jste to neprozkoumali. Tady a vedlejší keř taky. Bombonky, jo, taky bombonky. A není tam loutá, kde to ještě něco na zemi. Tady, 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 tady. Bubly fuky. Ty jo. To je super. Je to. Co budou bubliny? Berundy? Taky bych si nějaké dal. Rozpulíme je, my rozpulíme, jo? Seboj, dostanete... Dostanete každej stejně, jo? Ty budou na půl, Niky. Podívej, tady má Nikolka. Já umu jako si bože můj. Tak, kde má to mít? Výborně. Ale tady taky něco visí. Na stromě.
si. Výborně. Ne, ta pomáhá, to bude pro mě. Ne, ne. Ne? Prostě je růžový. No jo, to je růžový, tak to je pro tebe. A to je jada. A to je taky pro mě. A to je. Tak já myslím, že to je všechno, poťátka. To je všechno. Jsi udělala hezky. No. Tak se jdem na to podívat do kuchyně, co jste všechno našli od toho velikonočního zajíčka. Tak už si to všechno, Nikolko. To všechno našlo. Veselé Velikonoce, chci pusinku. Já taky. No, pojďte. Tak do chaloupky, šup. Mně se nám nekouří z komína. No. To by se měl kouřit z toho levního, ne? No určitě. Hm. Jsou věci.